není ale moc dobře vyřešený. No, se mi to nezdá. Do čeho se tady pouštíme? No tak legální to sice není, to je pravda. Ale operovat bez anesteziolka. Potřebné přípravy. 14 dní rozmýšlenou taky ne. Přesto jsme se na toho pustili. A to s vaší pomocí, Ody. Ale svojí ne! Ne, a tvojí přemluvilec si nechá udělat zadek. Já jsem se vás snažila jenom chránit, dokonce to křičel pořád. Zadek, zadek, zadek! Moji ženu. Onde se na ní dostat a půjdu první, aby jsme našli cestu. A sklep je tamhle, vedle, příště, nastavě, zpátky. Musím propíčit. No to je hrozně, jsem tady taky někoho stihla, no celý odpoledne jsem volala na pořád, jenom zaznamní. Musím ještě před víkendem s doktorem, jsem celá zoufala, no podívejte se, jak vypadá. Někdy jste úplně stejná. Máte je obě stejný. Pojďte, holky. Ale vy tady koukám, máte taky nějaký problém. Ne. To je dobrý. To se vám jenom zdá. A tady v tom pověci dole to je kdo? To je mrtvo. Mrtvo. No. To je doktor Manová technika. Celou ji předělal od hlavy až patě. A potom ji zabalil. No, tak to máš štěstí, že ji nezbavral stejně jako mě. Ne, tak to určitě ne. Tak tady jsou ty knížky. Což na Francii. Nějaký problém. No jedno mám níž než druhý. Ale to není možné, to ukažte, ne, to se vám jenom zdá. Doktor, já vím, že nemáte moc času, ale podívejte se pořádně. Trpám na to. Postavte se rovně, tak. No, nádhera, no parádě, no pohledy, no řekněte, no není to nádhera. No, když stojíte rovně, No. tak je. Nemám pravdu? No, vidíte. Doktore, nemohl byste mi dát ty klíčové slova? Nikdy jste nemluvil o té nové technice. O jaké nové technice? No o tom totálním zábavu. Stejně jako u Temara. O totálním zápalu jsem nikdy nemluvil. No, tahle nová technika totiž předpokládá, že máte obě prsa stejně vysoké. Tak. A hlavně je mimořádně finančně náročná. Tak. Nejlepší bude, slečno, Ale pravdivý. když se nechat řezat takhle po kouscích, tak se to snad v globálu vyplatí takhle. Nejlepší bude, slečno, pravdivý, když přijdete za 14 dní, chcete mít aspoň čas si o všem pořádně promluvit. Hlavně uvidíte, že se vám to srovná. Zase si otevřel noc na to. Tak prosím, nový pohled. Ale to víte, úspěchy zavazují. Tak, a právě proto mi věřte, slečno, pravdivý, že vaše prsa nic neznamenají. Tohle to spěchá, rozumíte? Tohle to spěchá. Buďte rozum, kde budeme bazírovat na nějakých 2-3 centimetrech. Hlavně, když budete chodit rovně. Ale vy jste přece říkal, doktore, že bych měla jakékoliv pochybnosti, že mohu přijít. A pak jsem tak. Claudine, prosím vás, něco. Takže já vás objednám na příští týden, ano? A rovnou mi řekněte, kolik stojí ten totální zábal. Na ten se člověk asi musí objednat předem, že ano? Ten vám můžu udělat hned slečno. Toho si nevšímejte. Doktor je po náročném týdnu velice unavený. A budete-li chtít, tak vám ty prsa samozřejmě předěláme. Takže souhlasíte, že tady něco nesedí? Ano, souhlasím. Tady totiž nesedí vůbec nic. Mé ženě už žádná operace nepomůže. Moje sekretářka je do mě zamilovaná a navíc je to novinářka.
A tamhle ta stará rachutina si myslí, že je zase a čeká, až odneseme do sklepa čelou nepovedené herečky. Takže Takže ve